Tak jsme ve druhé polovině kinobazaru a ta bude jenom o pohádka. Tak jsem si přinesl pár buchet, abych tady nechcíp hlady. Celou cestu se mě otravoval nějaký dědek. Ať prý mu dám kousnout, že mi splní nějaký přání. Tak jsem mu řekl, ať si trhne nohou. A on si ji utrh a to se mu nedal ani drobek. První ukázka je z filmu a pohádky Honza Málem králem, takže je to asi u mě. Nech tě spravedlnosti učiněno zadost. Počkat, na něco se zapomnělo. Mluv, co máš na srdci? Poslední přání. Budíš vyslyšeno. Lidičky, jak jste všichni tady? Dávejte dobrý pozor. Co bývaly. Jsou docela hnusný. Navíc mám šestou a stejně mám hlad. Hele, co to tady leze? Mravenec. A mluví. Cože? Že vám hoří mraveniště? Že ho mám uhasit? Jsi se zbláznil, ne? No, vidíš, a má spousta rozpěv. Další ukázka je z pohádky Tři veteráni. Proč hněme v lese, když můžeme jít do světa? My a jít? My, kamaráde, pojedeme. Jo. Co? A. Tak prosím, panstvo, nasedat. Krásný koně. Brauny mám nejradši. To se ti povedlo? Je to vypolstrovaný, má to 4 koňský síly. Kočár. Koukám. Jaká zrada. Když si přeju kočár, tak si ho přeju na cestě, ne? Už ty blbý buchty nemůžu ani vidět. Takže si dám ještě trošku živý vody. To je teda síla, ty vago. To by zbudilo i mrtvýho. No ty jo, teď je to živá voda. No, já můžu jít pomalu. Za princeznou. Jdi si buchtu, stejně jsem ten mák už vyžral. A jestli to nevadí, tak jsem si je doma poplival, aby si... Já jdu za princeznou, tam budem mít radost.